herbu. Jak podpoříte mé obratrace? Ura! Ura! Dosadit tady synovce, dál by se platilo a nikomu by se nic nestalo.
Ale tvůj brata neumí mlčet a tedy skončí to ohní a krví. Tebou začneme, tada. Pak vezmeme tady tu pulpu, byl to tam ten nahoře, víš? Tady jako první. Toho vezmeme zejména. Pak půjdu od začátku do konce knížectví a všechny pozabijím. Kněžno, bývalo mi s tebou něžno. Je bystrý! Synovče, pojď, musíme ho zabít. Nebojte se, ma paní. Hrubně se to vás moc počítat. To víš, že jo. Jméno je Matyáš Landstein. Před lety jste mě znectili. Připravte se na... Synovče, zabij ho! A jak to vám udělám? Já? A tohle měl být náš pán? Ano. Ano. Synovče, zaujmeme bojový postoj. Odhodíme půd sebe záchovy. A teď ho rozsekej na kousíčky. Já to se těším. Co je po tobě? Yeah!
Ale no tak zadrž! Zabiju tě, ne, zadrž! Prosím! Je to důležité! Teď to bude emotivní! Kluku, já jsem tvůj otec! Pane Matyáši, ujměte se toho! No, to ne! Ne, tam asi, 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 ne, tam as